S nákupem a prodejem drahých kovů přichází i různé daňové souvislosti, které by měl znát každý investor v případě, že uvažuje nad jejich koupí. Právě na základě klíčových charakteristik drahého kovu se můžeme následně dozvědět, zda moje investice podléhá či nepodléhá daňovým povinnostem. Dnes se tedy podíváme na to, jak souvisí investování do drahých kovů s daní z přidané hodnoty a s daní z příjmů, a to jak v České republice, tak na Slovensku. Vítejte na našem kanále, dnešní téma jsou drahé kovy a daně. Pokud vás zajímají aktuality z dnešní ekonomiky a vše o drahých kovech, zvažte odběr našeho kanálu, pravidelně publikujeme videa na tato témata a vaše podpora nám pomáhá produkovat další edukativní videa. V případě zlata je nutné odlišit, jaké zlato vlastně vlastním. Ve valné většině to může být buď investiční zlato, anebo zlaté šperky. Právě jeden ze zásadních rozdílů mezi nimi je ten, že zlaté šperky podléhají dani z přidané hodnoty na rozdíl od investičního zlata. Proto je důležité umět odlišovat, co se považuje za investiční zlato a co se naopak považuje za šperky na českém a slovenském území. Do kategorie zlatých šperků se v České a Slovenské republice typicky řadí zlaté prstínky, náušnice, náramky, řetízky a podobně. V České republice je kategorie investičního zlata definována ve směrnici Rady 2006/112 Evropského společenství jako za prvé zlato ve tvaru uzančních slitků v podobě cihly nebo destičky s vlastním číslem, označením výrobce, ryzostí nejméně 995 tisícin a hmotnosti připouštěnou na těchto trzích. Za druhé, zlaté mince, které mají ryzost nejméně 900 tisícin, byly vyraženy po roce 1800, jsou nebo byly v zemích svého původu zákonným platidlem a jsou obvykle prodávány za cenu, která nepřevyšuje obvyklou hodnotu jejich zlatého obsahu o více než 80%. Na Slovensku je to samé stanoveno v zákoně číslo 222/2004 sbírky. Čili zlato, které splňuje podmínky takto stanovené zákonem, lze považovat za zlato investiční a jako takové je pak při nákupu osvobozeno od DPH. Nicméně proč je vůbec investiční zlato osvobozeno od daně z přidané hodnoty? Je to převážně díky tomu, že podle bazilejských pravidel Bazilej 3, které vydal Bazilejský výbor pro bankovní dohled BIS, tedy banky pro mezinárodní vypořádání, je zlato vnímáno jako nejbezpečnější forma uložení bankovních rezerv a platidlo v jiné podobě. A jak je tomu u investičního stříbra a dalších kovů? Vzhledem k tomu, že se stříbro považuje za průmyslový kov, tak z této definice podléhá dani z přidané hodnoty stejně jako ostatní drahé kovy typu platina, paládium a ródium. Nicméně některé společnosti nabízí možnost investovat do stříbra tak, že je uloženo v celních skladech mimo území Evropské unie, typicky ve Švýcarsku, a investor tak při jeho pořízení nemusí platit DPH. Ačkoliv se jedná o výhodnou koupi, tak na druhou stranu má toto řešení nevýhodu v tom, že investor nemá svou investici zcela pod kontrolou a vše je tak založeno na důvěře. Jiné společnosti se zase pohybují na hraně zákona a nabízí stříbrné investiční mince bez DPH s tím, že uplatňují tzv. Zvláštní režim pro obchodníky s použitým zbožím, uměleckými díly, sběratelskými předměty a starožitnostmi. Na toto zboží, které je na daňovém dokladu deklarováno jako použité, se potom také vztahuje kratší záruka. Nicméně finanční správa k tomu vydala stanovisko již v roce 2017, podle kterého na mince z drahých kovů nelze aplikovat zvláštní režim pro použité zboží podle paragrafu 90 zákona o DPH. To byla daň z přidané hodnoty. Stále tu ale ještě máme daň z příjmu. Na rozdíl od DPH, kde platí osvobození investičního zlata v celé Evropské unii, tak u daně z příjmu, respektive z kapitálového výnosu, při zpětném prodeji, to řeší každá evropská země samostatně. V Česku a na Slovensku zákon na dani z příjmu nahlíží na prodej zlata jako na prodej hmotné věci movité, čili v případě prodeje u fyzických osob, nepodnikatelů, je tento prodej osvobozen od daně z příjmu. V případě České republiky to stanovuje zákon 586/1992 sbírky a v případě Slovenské republiky to stanovuje zákon číslo 595/2003 sbírky. Jednoduše řečeno, v případě, že zákazník nakoupí a následně prodá investiční zlato, tak v případě zisku z něj nevzniká povinnost hradit daň z příjmu ani uvádět zisk v daňovém přiznání. Naopak v zemích, jako je Rakousko a Německo, osvobození od daně z příjmu neplatí při krátkodobém držení a prodeji zlata do 1 roku. Dokonce v Itálii se uplatňuje daň ze zisku 26%, podobně to má i Španělsko, kde byste museli daně podle výše zisku 19 až 23%. Čili ne všechny země mají tak příznivé daňové podmínky jako my v Česku a na Slovensku. Toto byly zlaté novinky na téma drahé kovy a daně. Pokud se vám video líbilo, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa na témata z oblasti investic a světové ekonomiky, a tak by byla škoda některá promeškat. Přeji mnoho investičních úspěchů a příště naslyšenou.